Šimone. Už to je? Tak. Adam už spí. Ne, Petr. Petr už spí. Petr už spí. Rychle, probujte ho. Skoč na něho, zmať ho. Jo. Dobrý, jo. Petr. Oh. Neumře hlavně, i neumře. Ty jsi ho zabil. Oh, teďka se pěkně schytal nohou. To jsou jumpy. Oh, nepříjemné. Tady něco pojel někdo. Jdi do něho. Tak to muselo bolet. Ty srabe Ještě. Jo, tak to bylo teda asi ne... Tak to...